Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vy jste si pustili toto video, protože se chcete dozvědět něco o filmu Tankový prapor z roku 1991. Je tu tedy další díl série Film Focus, ve kterém vám přináším zajímavosti z filmů a seriálu. Film o vojenské službě na začátku tuhých 50. let 20. století v tehdejším komunistickém Československu natočil režisér Vít Olmer v roce 1991 podle scénáře přepracovaného Radkem Jónem, jemuž byl předlohou slavný román Josefa Škvoreckého. Škvorecký svůj román napsal už v roce 1954, vydal ho však až za 17 let v Torontu. Avšak vzhledem k socialistickému zřízení, které nás tehdy obklopovalo, se oficiálně dostal k českým a slovenským čtenářům až po listopadové revoluci. Tankový prapor byl prvním soukromým celovečerním snímkem v dějinách československé a české kinematografie od jeho zestátnění v roce 1945. Od té doby až do roku 1991 ovšem, co bylo natočeno, rozhodoval pouze stát. Ani na začátku 90. let se ale nic nezměnilo a Tankový prapor vlastně vznikl nelegální cestou. Produkce filmu totiž opomenula starou, ale stále platnou legislativu, která právě i v roce 1991 upravovala podmínky, za kterých se mohou filmy točit. Znamenalo to, že stále měl výhradní postavení pro natáčení filmů pouze a jedině stát, respektive filmové studio Barrandov. I přesto, že film vznikl napůl nelegálně, tehdejší filmová společnost Bonton na něm nešetřila. Celkem si připravila na natáčení snímku 15 milionů korun, což byly na začátku 90. let obrovské peníze na tvorbu jednoho jediného filmu. I když se může zdát, že film je přesný co do vojenské techniky, není tomu tak zcela. V Tankovém praporu se například objeví legendární československý, i když dnes nesprávně označovaný jako samopal, vzor 58. Vzhledem k tomu, že byl používán až v době několik let po ději ve filmu, neměli byste ho nikde vidět. Přesto se taková scéna najde, konkrétně když je hlavní hrdina Lukáš Vaculík doprovázen vojákem k doktorovi, který má zmíněnou útočnou pušku u sebe. Lokality, na kterých se prohání tanky ve filmu, zajistilo velitelství západního vojenského okruhu a velitelství vojenského újezdu Beroun a vojenského újezdu Podbořany. I tak to měli filmaři těžké. Spolupráce armády na soukromém filmu byla do té doby zapovězena. Pro výjimku tak museli producenti až k náčelníkovi generálního štábu. Filmaři pochopitelně řešili i samotnou vojenskou techniku, kterou potřebovali k natočení filmových záběrů. Získali nakonec 15 tanků ze Slovenska. Problémem bylo, že byli ve velmi špatném až téměř nepojízdném stavu. Nastala proto jejich oprava všemi možnými prostředky, které měli filmaři k dispozici. Když už produkce tanky zprovoznila, nastal další problém. V tanku bylo málo místa. Visela proto ve vzduchu možnost natočení záběru z interiéru na trenažérech. To se ale nejen režisérovi nezdálo dost dobré. Vše se vyřešilo tím, že se nakonec do tanku k posádce ještě vměstnal hubený a malý kameraman. Pokud byste se chtěli vydat do míst, kde byl tankový prapor převážně natáčen, asi by se vám to nepodařilo. Snímek vznikal v Nové Vsi pod Pleší, ale také v kasárnách v Berouně a na tankodromu v Podbořanech, kde se tehdejší českoslovenští tankisté stále učili ovládat ruské T-34-85. A právě hlavní hrdina filmu Dany Smiřický byl velitelem tanku T-34-85. Ten má ale pětičlennou posádku. V knižní předloze je přitom vysvětleno, že pátý člen posádky je zrovna nemocný. Film ale toto vůbec neřeší a všechny posádky zmíněného středního tanku jsou pouze čtyřčlenné. Hned několik postav ve filmu bylo inspirováno skutečnými lidmi. Například Dany Smiřický představoval samotného autora knižní předlohy Josefa Škvoreckého. Ani poručík Hezký nebo major Borovička nebyli zcela smyšlení. Zcela smyšlenou postavou však byla nenechavá četařka Babinčáková, kterou si zahrála Martina Adamcová. Ta ji přitom původně neměla ve filmu vůbec hrát. Ovšem poté, co původně vybraná herečka odmítla hrát roli Babinčákové a Adamcová šla za filmaři s tím, že by měla zájem, režisér Vít Olmer nebyl proti. Konec konců hledal pro tu roli, podle svých slov, ženskou s velkýma ňadrama. Adamcová jeho nároky splňovala, zejména poté, co řekl, že si vše musí ověřit hmatem a Adamcová mu vyhověla. Přestože už je to 30 let, co film vznikl,
Stále si lidé pletou tankový prapor s jiným filmem z té doby, tedy s Černými barony. A není divu, protože celkem 4 herci, kteří si zahráli v tankovém praporu, účinkovali o rok později také v Černých baronech. Šlo o Václava Vidru, Miroslava Táborského, Miroslava Donutila a Milana Šimáčka. Pokud se vám zdá i při opakovaném sledování filmu, že mezi Vlastimilem Zavřelem a Vítězslavem Jandákem panuje napětí, máte správný pocit. V době natáčení tankového praporu totiž právě Jandák přebral Zavřelovi partnerku. Ještě než režisér Vít Olmer začal s natáčením tankového praporu, měl možnost natáčet neméně známý film z počátku 90. let, kterým byla Obecná škola. Tu přitom napsal její autor Zdeněk Svěrák přímo na režisérské Olmerovo tělo. Ten se však nakonec rozhodl režírovat právě Škvoreckého tankový příběh. Možná k tomu přispělo i to, že nikdy na vojně nebyl. Měl totiž modrou knížku a také vojenské prostředí mohlo lákat jako něco nepoznaného. Mimochodem, scénář k tankovému praporu napsal Radek Jon a stačilo mu na to pouhých 14 dní. Celý filmový štáb v čele s režisérem Vítem Olmerem si odnesli z natáčení plno zážitků. Ne všechny se však týkaly tanků a vojenské techniky obecně. Lechtivé scény, ve kterých figuroval Lukáš Vaculík, co by Dany Smiřický a Simona Chytrová, co by Jana, se natáčely na klasickém panelákovém sídlišti. Jakmile padla poslední klapka k erotickým záběrům, zazněl z okolních bytů, ale i paneláků veliký potlesk smíchaný s povzbuzujícím pískotem. Hold v panelových domech je vše dobře slyšet i vidět. Nejen kvůli skvělému filmu bude režisér Vít Olmer vzpomínat na natáčení určitě v dobrém. Během vzniku filmu se totiž seznámil se svojí ženou, herečkou a představitelkou hlavní ženské role Simonou Chytrovou. Té bylo v té době 29 let, zatímco režisérovi o 20 let více. I když byl snímek velmi divácky úspěšný a prodával se dobře i na kazetách či později na DVD, nemluvě o opakovaných reprízách na televizní obrazovce, samotný režisér Vít Olmer z toho příliš neměl. Nepodepsal totiž pro něj dvakrát výhodnou smlouvu a vyinkasoval jen směšných 7,5 tisíce korun. Určitě je na místě hovořit o tankovém praporu jako o velmi úspěšném filmu. Nejen, že si lidé pamatují dodnes řadu scének a rádi se na něj znovu kdykoliv podívají, ale je také na místě připomenout fakt, že byl 20 let od svého vzniku a uvedení do kin vůbec nejvíce navštěvovaným českým snímkem. Celkem jej vidělo v kinech více než 2 miliony diváků a promítán byl více než 5000krát, což bylo také rekordní. Předstihl tak dokonce i takové kultovní snímky, jako je Obecná škola nebo Kolia. A když je řeč o divácích, někteří z nich zvolili velmi originální způsob, jak se na promítání tankového praporu vypravit. Samotný autor knižní předlohy Josef Škvorecký totiž společně se svou manželkou dorazil na premiéru filmu sovětským vojenským vrtulníkem přímo k Paláci kultury. Premiéra samotná byla vůbec velikou slávou. Nechyběli vojáci v růžových helmách nebo vojenská kapela. Jsme na konci, to je vše ze zajímavostí k filmu Tankový prapor, doufám, že vás to bavilo, jsem rád, že jsem vám mohl představit zajímavé informace ze zákulisí tohoto snímku, který určitě doporučuji ke zhlédnutí, pokud jste nějakou náhodou o něj doposud nezavadili. Dobrá, to je vše, pokud se vám video líbilo, můžete mu věnovat like a jako vždy nezapomeňte napsat do komentářů, jaká zajímavost vás zaujala a jaký film byste v příštích dílech mé série Film Focus chtěli vidět. Současně ještě připomínám, že je možné se podívat na předchozí filmové a seriálové zajímavosti, seznam naleznete na konci videa nebo v popisku. Mějte se!